Jmenuji se Aleš Aldo Koláček, jsem obchodní a marketing ředitelem ve společnosti Josef Manner s.r.o. Naše společnost je dceřinou společnosti firmy Manner AG a na trhu v České republice jsme 15 roků jako dceřiná společnost. Před touto dobou výrobky od společnosti Manner byly na trhu a byly zastupované společnosti, ve které já jsem teda taky byl, takže značku Manner tam mě provází od roku 1996 mým životem. Máme na starosti distribuci v České republice, na Slovensku plus lokální marketing. Co se týká využívání systému Infina, přešli jsme k tomuto systému samozřejmě z našeho CRM systému, který jsme měli v minulosti, který už byl trošičku zastaralý, tak jsme byli rádi, že jsme objevili systém Infina, který nám umožnil postupovat moderními postupy. A dneska využíváme vlastně ten systém každý den a jsme naprosto spokojeni. Co se týká výhod spolupráce s Infinou, vidím hlavně to v tom, v možnostech inovovat ten systém na potřeby klienta. To znamená, že pokud potřebujeme vytvořit nějakou nástavu nebo upravit ten systém, tak po zadání tohoto požadavku je to velmi, velmi rychlé a vždycky se dobereme tomu správnému konci. Co se týká dodržování nějakých závazků, tak tam jsme spokojeni. Vždycky se dohodneme na nějaký časové termínu, kdy to má být, jak to má být. Potom je vždycky nějaká fáze testování a potom společnýma silama dojdeme k tomu kýženému cíli. Co se mně líbí na Infině nejvíce, to těžko z toho vypíchnout, je to samozřejmě perfektní přehled o spolupracovnících v terénu, ale zároveň i možnost uchovávat doklady a mít přístup k těm dokladům třeba z dovolené z mobilu. To si nedovedu představit, že bych zde přišel do práce a neměl Infinu. Bylo by to velmi, velmi špatný ráno a hlavně nedovedu si to představit, to by byla katastrofa, si myslím. Já si myslím, že pro všechny společnosti dojdou do fáze k tomu, že potřebují informace. Veškerý CRM systém je vlastně informační systém. A pokud ty firmě je více zaměstnanců, více kolegů a tak dále, po jaké době přijdou k tomu, že potřebují si vyměňovat informace a i různé úkoly sdílet a tak dále, takže si myslím, že to je pro všechny firmy potřebné. Určitě bych doporučil Infinu už jen z toho důvodu, že je to systém, který je moderní, který je, co se týká do své šíře, velmi široký a hlavně se mně líbí ta možnost implementovat další požadavky, které na Infinu vnášíme, které máme.